Ahoj, zdravím tě u dalšího videa na kanálu kartičkarna.cz, sběratelský obchod. Dnes si představíme netradičně produkt, který nebudeme nabízet na svém webu. Nicméně ten produkt se nám velice líbí, je to hezky udělaný a taky si myslím, že je relativně dostupný. A tím jsou Legendy se nerodí přes noc, je to samolepková série. A co se na tom líbí nejvíc, je opravdu ta knížka, protože vždycky tady na Panini nadáváme, nebo na to, že vlastně málo kdy dělají hardcover, což tady skutečně je. A není to vlastně jenom samolepkový album, je to opravdu knížka, která je plná informací a historie. Takže k té sérii samotný samolepky, je to 109 stránek, dohromady 210 samolepek. Je to rozdělený na 3/3, které jsou odděleny časovým obdobím. To postupně nebudu celý projíždět, jenom jo, první třetina do roku 45. Říkám, knížka je plná informací, určitě dalo dost času to dá dohromady. To musím říct, že teda klobouk dolů před výrobcema. A ještě projedu pár stránek. No a pak už začneme. Samozřejmě nemůžu vynechat stránky, které se věnou přímo Jaromíru Jágrovi. Samolepek tam má poměrně dost. Má tady 4 stránku. A hned po něm je zlatý hat-trick. Tak. To je to album. Jak říkám, fakt povedený. Dá se sehnat v Kauflandu. Mají tam cenu 299, ale pokud si stáhnete nebo se zaregistrujete do jejich klubu, tak stojí 149 korun. A pak tam mají dva druhy balíčků samolepek. Ten černý jsme zjistili, že si můžete koupit za 20 korun. Je tam 6 samolepek a ten červený dostanete za nákupy. Myslím, že za 350 korun jeden balíček. Jo, takže ne, že budete nakupovat blbosti, no, abyste dostali balíček, to už je jednodušší se ho koupit. Jenom bych chtěl říct, že nemám žádný placený partnerství s Kauflandem, prostě to děláme, protože se nám ten produkt líbí. Tak já nebudu zdržovat, já se tady stáhnu. Mám 5 balíčků, že se tady stáhnu a začnu je trhat. Jako vždycky, když trháme samolepky, tak doporučuji trošku po hraně, ať ty samolepky neponičíte a co nejjednodušeji se vytáhnout. Tak, samolepky, koukám, že mají bílej okraj, jsou číslovaný. Z zadní strany je QR kód, což je i popsaný v knížce, tam ta aplikace tím ještě nefunguje, ta by měla fungovat až od 10.5. a co v ní bude, doporučuji vyzkoušet. Překvápko, sám to ještě nevím. Takže tady jsou momentky. Tady bych řekl, že to je World Cup 20. Hodně těch samolepek je, jak jste si mohli všimnout, patří do vždycky nějaký. Přesně tady je tým, který je tam třeba vytištěný a tady ta samolepka do toho patří. Jo, tady vlastně máte i napsanou reklamu na tu apku. Užij si více zábavy s apkou. Tak mám třeba černý. Zase říkám, doporučuji opravdu tady to škubnout nahoře a aby se nám ty samolepky nepotrhaly. Je to škoda. Ty samolepky jsou opravdu krásný. Tak, tady je Jaromír Jágr, Stan Nikita. No, to je moc pěkný. To je ukázka tehdejší módy. Se přiznám, že bohužel úplně nevím, odkud je. No, každopádně, ještě bych chtěl říct, že mi přijde, že je to trošku volný pokračování nebo navazování na sérii, která vyšla teďka na jaře. A to jsou tyhle samolepky,
který vydali moje kartičky. Řekl, že ty jsou teda trošku menší, teda trošku větší, ale okraje mají stejný. Takže předpokládám, že by to mohlo být podobný. Tak. Jediný, co tady koukám, že v tom balíčku jsme měli třikrát stejnou samolepku, tady jsou jiný, už jsem se bál, že ty balíčky budou míchány. Tady jsou naděje český hokej. Myslím si, že ty samolepky budou míchaný. Prostě v určitém druhu balíčku bude jenom těch 6 vždycky stejných samolepek, což není naštěstí. Tak, historie. Podle betonu Roman Čechmánek. Bráně. Tak, se týče samostatných samolepek, tak si myslím, že vzhledem k tomu, jak je to dostupný, tak si myslím, že to pojede hodně na webu, nebo respektive na Facebooku. My jsme založili facebookovou skupinu, kde se můžete přihlásit a tam můžete vlastně měnit samolepky, co máte dvakrát. Bude to pod videem, takže pokud nevíte, kde byste si je mohli měnit s ostatníma svý přebytky. Jste viděli, že jsme tady otevřeli pár balíčků a že některý se nám tam opakovali. Takže neváhejte. Dominik Hašek s svojí helmou pověstnou, Steven Eisenmanem. Tak, tady máme, je tam část věnovaná i paralympiku. Měla i poslední třemolepka. Trofeje vidět. Jak říkám, samolepky moc hezký, docela i hezky zpracovaný. Takže opravdu doporučuji. Ten, kdo nechodí do Kauflandu, tak jako jeden klasický nákup si myslím, že tam může udělat změnu, pokud to máte někde v blízkosti. Samozřejmě nejezdíte zbytečně daleko. A tady Dominik Hašek, adresu Pardubic. Samolepky, který jsem ukazoval z moje kartičky, ty, co vyšly před pár měsícema, tak ty prodávat my můžeme, respektive prodáváme. Ještě tam nějaký balíčky zbyly, takže ty samozřejmě si můžete koupit a dávám vám je taky do direktu, respektive pod video. Tak, jako vždycky v každém videu se snažíme vymyslet nějakou soutěž. Tak tady uděláme soutěž o 5 takových balíčků, který samozřejmě dáme ze svýho, což jako není nic proti ničemu. A podmínkou bude přihlásit se do té skupiny facebookové, na který bude odkaz dole, a odpovězte nám na jednoduchou otázku, jaký titul mistrovství světa, na který nejradši vzpomínáte. Je jich mnoho, je jich hodně, a jestli je to ten poslední, nebo jestli máte radši Vídeň 96, Hattrick 99, 2021, nebo třeba Nagano. Nejlepší, největší úspěch, který si myslíte pro vás, který vás nejvíc zasáhl. Zase budeme losovat, jako vždycky, v randomizéru, takže hlasujte jenom jednou pod video a my vám potom někomu zase pošlem 5 balíčků plus nějaký dárečky od nás z kartičkárny. Tak tohle je všechno, snad jsem řekl to nejdůležitější, a pokud byly nějaké nejasnosti, klidně pište. Ale jak říkám, tenhle ten produkt mi prodávat nebudem. To prostě je těžce v dikci Kauflandu. A my jim za to děkujeme, protože to dlouho tady chybělo. V podstatě od roku 2016, kdy Panini Superstars vyšlo od Euro 96. Teda od Euro 2016, tak tady nic podobného nebyly. A tam to byly kartičky a bylo to takový nešikovný, se to dávalo zatím po těch rohách. Se to vkládalo těch stránek, lámalo se to. Tohle to vidím opravdu jako
ideální, protože ten, ty desky jsou pevný, ten hardcover je opravdu pevný, takže se to album nevoláme a drží to. Tak jo, to je opravdu všechno, já vám moc díky za pozornost, pokud jste se koukali až sem a budu se těšit na vás u dalšího videa. Zatím ahoj.